podstatě tady jezdíme už asi 40 let, jezdím na vodu. Teď už v podstatě asi 15 let vedu tady oddíl vodní turistiky, pořádám různé akce, výlety na řeky, nejenom u nás, ale do zahraničí, někdy na víkend. Aspoň jednou do roka jezdíme na týden. Kombinujeme to i takovou akce pro děti, kdy se jezdí takové klidnější řeky a na jaře hlavně, když je voda, tak jezdíme i vodu trochu divočejší.